Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život. A dneska jsem tady s tématem, které jsem vám slibovala, a to je 5+1 zákon, díky kterým můžete žít naplněný život. Dneska vám řeknu to hlavní, co by nás, dle mého názoru, měli učit už na základní škole, ne ale mnohem dříve. Každopádně, než začnu, řeknu vám pár novinek, protože jich pár nesu, a vrhneme se na to téma, na které se určitě těšíte. Já se dívám, že se postupně připojujete. Každopádně ta první věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je, že právě teď se spustil předprodej v Lucerně na prosincovou besedu. Takže pokud chcete 11. prosince být s námi na besedě v Praze v Lucerně, tak máte teď možnost si zakoupit vstupenky. Odkaz najdete u tohoto videa, tady někde okolo, zřejmě pod ním. Každopádně minule byly prodaný zhruba za týden, takže opravdu, pokud tam chcete být, pokud chcete být u křtu mé nové knížky, pokud chcete být na besedě, vidět se, potkat se, obejmout se, zkrátka nasát tu atmosféru, potažmo se zúčastnit i dynamické meditace, která se bude týkat manifestace vašich přání, tak budu moc ráda, když na ten odkaz kliknete a zajistíte si svou vstupenku. Kmotrem nové knížky, o které jsem již mluvila, bude to Cesta k mému majáku a bude to vpisovací kniha, s kterou můžete zkrátka jít se mnou po té vaší cestě rok. Můžete začít jakýkoliv jeden den, není to kalendářní rok, a celý rok budeme, dá se říct, spolu. To znamená, máte tam různé věci, které vás na té cestě udrží a věřím, že se vám to bude líbit. Kmotrem této knížky je astrolog Antonín Baudyš. Asi netřeba moc Tondu představovat, každopádně v Lucerně bude taky. Takže pokud to s vámi ladí, pokud vnímáte, že byste tam chtěli, tak vstupenky jsou právě k prodeji. Tak, to je první věc, o které bych chtěla mluvit, než dneska začnu vysílat. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je věci. Ptáte se, kdy budou konečně slibovaná trička Detoxikuj život. Tak bych vám chtěla říct, že jsem to pojala trošku jinak. Bylo to velmi, velmi náročný, protože jsem chtěla něco, co opravdu má smysl. To znamená, hledala jsem něco z ekotrik, z organické bavlny. Chtěla jsem, aby ta trika nesla poselství, aby to nebyl klasický merch triko s nějakým nápisem, ale aby se tam objevovaly citace a zároveň i obrázky, a aby se to prolnulo v jeden komplexní celek. Takže jsou tam trika z cyklu Luna z Luna, jsou tam pro dospěláky i trika z Majáku v srdci. A já doufám, že se vám to bude líbit. Pokud se vám to bude líbit, tak později vzniknou i teplákové soupravy a tak dále. Záleží na vás. Takže trička budou k dispozici, věřím, do 2 měsíců, ale první návrhy na Instagramu uvidíte už příští týden. A pokud se osvědčí, budeme je teď celá rodina chvíli nosit, tak určitě budu moc ráda, když si je potom pořídíte nebo svým dětem a dáte mi zpětnou vazbu, jak se v nich cítíte, protože pro mě to není vynést za každou cenu trička, ale pro mě je to opravdu věc, kterou musím cítit, kterou budu sama nosit, kterou budou nosit moje děti a v který se budete cítit fajn. Takže to je k merči, na který se taky často ptáte v mailech, anebo potažmo, pokud jste mě neslyšeli, tak píšete, že by už to chtělo něco, jak byste se v uvozovkách mohli niterně a vlastně i směrem ven hlásit k projektu Detoxikuj život. Tak, to jsou takové dvě informace na úvod. Já se teď začnu zaobírat tématem, pro které jste si dneska přišli, protože z mého pohledu je to velmi důležité téma a věřím, že pro vás bude přínosem.
dnešním vysílání bych s vámi chtěla sdílet z mého subjektivního pohledu takových pět, vlastně potažmo šest, pět plus jeden zákon, díky kterým se udržíte v tom prospěšném nastavení vaší mysli, potažmo vaší vibrace trvale, anebo alespoň více než doposud. Těchto pár věcí, těchto pár zákonů řídí to, jak kvalitní život žijete. Těchto pár zákonů je vlastně o tom, jak vy proplouváte vaším životem, s jakou náladou, s jakým nacítěním, co vám do života proudí zpátky, jaké potkáváte lidi a tak dále a tak dále. No, a půjdeme rovnou k věci. Ta první věc nebo ten první zákon, o kterém bych dneska chtěla mluvit, mnozí nazývají tak, že to jsou zákony dva. Ten první je zákon shody a ten druhý je zákon celistvosti. Abych vám to vysvětlila, proč já je dávám pod jeden, z mého pohledu spolu velmi úzce kooperují. Zákon shody je o tom, že to, co vy máte uvnitř, to znamená tady v sobě, se nějakým způsobem projektuje ven a tudíž to pak máte i kolem sebe. Můj dědeček vždycky říkal, že když člověk změní sám sebe, tak může změnit celý svět. A myslel tím, že to, co máme v sobě, to projektujeme směrem ven. To znamená, pokud v sobě máme dobré věci a prospěšné věci, tak měníme svět k lepšímu. Potažmo, pokud máme v sobě špatné věci nebo neprospěšné věci, tak svět kolem nás měníme k horšímu. Tak by se to dalo říct lidově. Ten druhý zákon, který s tímto velmi úzce souvisí a proto já jsem z nich vytvořila jeden, je zákon celistvosti, neboli zákon jednoty. To je to, ale je to vlastně z mého pohledu to samé, akorát v otočeném projektilu. To znamená, co děláme jiným, děláme sami sobě. Jo? To znamená, pokud já budu na někoho nepříjemná, samozřejmě tu nepříjemnost, tu energii dostanu zpátky, i když od někoho jiného. Neboli lidově řečeno, to, co já vypustím směrem ven, to se mi vrátí. Jo? A to úzce souvisí s tím, že když já tady změním sama sebe, tak ovlivním svět, jo? Tím dobrým. To znamená, pokud já tady změním svoje myšlenky, cítění, vnímání, vibraci, energie v něco prospěšného, tak to projektuju ven a tudíž ten svět kolem mě se mění k lepšímu. A s tím souvisí i to, že aby to mohlo být jednotné, celý ten celek, tak to, co já jiným tedy dělám, to, co směrem k ním vyzařuji, tak to dělám zároveň sama sobě. Protože tím, že jsme jeden energetický celek, všechny živé bytosti, tak ať chceme nebo nechceme, ovlivňujeme jeden druhého. Proto tolik záleží na tom, jaké osoby máte kolem sebe, proto tolik se říká, že nejbližší lidé, s kterými trávíte nejvíc času, vás ovlivňují. Je to pořád a jedno a to samé. To znamená jeden energetický prostor, v něm spousta bytostí. Každá ta bytost, to, co má v sobě, vyzařuje ven. Představte si, že máte kolem sebe 10 bytostí, které vás nenávidí a vyzařují to ven. Jak myslíte, že vy se budete cítit? A stejně tak. To, co vy děláte jiným, to, jak na ně mluvíte, jak o nich uvažujete, jak je naciťujete, to děláte sobě. Protože přesně to, ať chcete nebo nechcete, dostanete to zpátky ve formě něčeho jiného, anebo hlavně od jiných osob. Jo? To je takové to, jak spousta lidí říká, ale já jsem doma na ně hodná a oni teď na mě pořád křičí. A vůbec si neuvědomuje ten člověk, že třeba křičí po lidech nebo po jiných bytostech v práci. Ta energie vůbec ty osoby nerozlišuje. Ta energie je celistvá a je jednotná. To znamená, to, co vy vydáte, to se vám vrací. Pokud vy něco tady změníte k lepšímu, tak změníte i svět k lepšímu. Pokud vy tady budete stagnovat, tak svět kolem vás bude energeticky stagnovat. Tak to zkrátka funguje. Takže to jsou takové dvě věci spojené v jednu. Je to zákon shody, neboli zákon rovnítka, jak říkám já. To, co já
tady změním, to můžu měnit venku. A zároveň zákon jednoty nebo celistvosti, to znamená to, co já dělám jiným, to dělám i sama sobě, protože to zpátky dostanu. Druhým zákonem, který z mého pohledu je velmi důležitý, je zákon vibrace. Víte, zdroj reaguje na intenzitu vašich vibrací. Jo? To znamená, přitahujete jenom to, co vyzařujete. Nic jiného nemůžete přitahovat. Vy si můžete myslet, že se snažíte nějakým způsobem uvažovat prospěšně. Můžete myslet na hezké věci, ale pokud tento pocit není součástí vaší vibrace, tak si to opravdu jenom myslíte a do vašeho života můžou dál díky vašemu podprahovému vyzařování proudit věci, které vůbec nechcete. Jo? Vždycky vás ovlivňuje vaše vibrace. Ta vibrace tady může být z vaší minulosti. Pokud se vám stalo něco, co se vám nelíbilo, něco, co vás nějakým způsobem zranilo a vy jste v tomto rozpoložení, tak ať chcete nebo nechcete, máte tuto vibraci, pokud je aktivní, pokud na to myslíte, pokud o tom přemýšlíte a ta do vašeho života bude přitahovat pořád stejné věci. To, co jsme, to vyzařujete. Pokud teď jste uzlíček zášti, závisti, nepřejícnosti, vzteku, zklamání a tak dále, pochybností, tak jste uzlíček strachů. A tento strach, ať chcete nebo nechcete, v různých formách bude do vašeho života proudit zpátky a bude se vám zkrátka ve vašem životě objevovat dál a dál, pořád dokola v různých formách, situacích, s různými lidmi, kteří přijdou a tak dále. Jo? Princip vibrace jde krásně vysvětlit na principu daru. Já jsem říkala v mnoha videích, že pokud vy něco darujete, tak se vám to 10, 100násobně, 1000násobně vrací v energii, kterou darujete. Ale pozor, mnozí mají pocit, že teda půjdou, nakoupí 10 čokolád, rozdají a hned se jim to začne vracet a lidi je budou zahrnovat dary. To je velmi, ale velmi nepochopená vibrační funkční energie. Energie daru funguje tak, že vy pokud něco darujete ze sebe, to znamená váš čas, vaše nasazení, naslouchání, může to být i hmotná věc, to je jedno, jestli to je ta čokoláda nebo čaj, cokoliv, tak vy to musíte darovat nezištně. Pokud máte při darovacím procesu pocit toho, že to očekáváte zpátky, tak jste v naprosto odlišné vibraci. Jo? Ta vibrace, která funguje a o které já teď mluvím, je o tom, že vy, když něco darováváte, tak vůbec nepřemýšlíte o tom, že byste to měli nějak dostat zpátky a jste šťastný, že jste to mohli darovat. Jsou to takové ty situace, kdy lidem opravdu děláte každodenně radost. Jo? Někomu udělá radost, že si na něj uděláte čas. Někomu uděláte radost tím, že mu nasloucháte. Někomu uděláte radost tím, že mu otevřete dveře. Někomu uděláte radost tím, že mu pomůžete s taškou, ale vy to děláte, je to vaše přirozenost. Pokud se dostanete do této vibrace, tak váš život bude plný takovýchto situací, které se vám budou v zesílené intenzitě vracet. Ten vibrační bod je ale o tom, že vy na tom nelpíte, že to neočekáváte a že to neděláte z tohoto důvodu. Pokud to z tohoto důvodu děláte, pokud to takto cítíte tady uvnitř, i když se přesvědčujete, že ne, tak to nefunguje. Tak je napřed nutný změnit svůj vibrační bod a až potom ty jednotlivé specifické techniky realizovat, protože jinak se dostanete do bodu, kdy z vašeho aktuálního vibračního bodu, který není prospěšný, budete používat techniky, které vám potom nemůžou fungovat. A velmi lehce vás potom hlas vaší mysli stáhne do toho, že to zkrátka nefunguje. A budete zoufalý, zklamaný, smutný a nebudete se cítit ani opít lépe.
Takže je nutný pochopit, že aby fungoval zákon vibrace, aby fungoval velmi silně, tak ho musíte pochopit, musíte přijmout tezi, že to, co jste, to proudí do vašeho života a to dostáváte, jo? To znamená, pokud já teď jsem v prospěšných emocích, tak je vyzařuji, tak jsem na vibračním bodě, kdy přitahuji pouze a jenom situace a lidi, z kterých opět dostávám stejné prospěšné emoce. Pokud ale jsem ve vibračním bodě, který je třeba o zklamání, o bolesti, o trápení, o závisti, o zášti a tak dále, tak je nutný napřed změnit ten vibrační bod. Jo? Jen abyste pochopili, že ten vibrační bod bude takový, jaký je, ať už se snažíte sami sobě namluvit cokoliv. Tak další věc, která je velmi podstatná nebo důležitá z mého pohledu, je takový zákon, který mu můj děda říkal, co dáš, to dostaneš. Jo? Je to zákon příčiny a důsledku a je to zákon, kterému z mého pohledu mnoho lidí nerozumí, protože jim nebyl řádně vysvětlen. To znamená, že jsou to takoví ti lidé, kteří žijí neprospěšný život a nějakým způsobem pořád mají pocit, že se na ně valí tuny a tuny a tuny problémů. A takovýto lidé říkají, že to je jejich karma z minulého života nebo že to je jejich osud. Zkrátka jsou v té pozici oběti a prožívají denodenně pocit jakési nevyhnutelnosti, která proudí zhora a která je zasypává věcmi, které nechtějí prožívat. Víte, vše, ale úplně všechno, co se vám děje, je v souladu s tím, co tady někde máte. Souvisí to jak s tím vibračním bodem, tak ale i s tím, jaké energetické pole vyzařujete, jaké máte. Pokud jste v roli oběti, tak musíte přijímat dary i nedary, to, co chcete i nechcete, protože jste se zakotvili v roli oběti. Pokud se z ní míníte posunout do role tvůrce, tak zjistíte, že vy tvoříte svůj svět. To znamená, vy tvoříte svůj vibrační svět, vy tvoříte svoje energetické pole a na základě toho, jak je u mě vytvoříte, dostáváte do života vše, co s nimi ladí. Pokud ale teď třeba díky tomu, že mnoho let jste žili v jiném nastavení té mysli, jste v té neprospěšné energii, jste deprivovaní, smutní, traumatizovaní, zkrátka vzteklí, zkrátka jakož úplně plní beznaděje, tak je jasný, že z tohoto bodu nelze vytvořit nic jiného podle těchto zákonů, než to, co zrovna prožíváte. A pro takového člověka, který v tomto bodě je, je velmi těžké jakoby pochopit, že z něj může vystoupit. Jenže dalším zákonem, o kterém teď budu mluvit a navážu, je zákon přitažlivosti. A ten nezná slitování. To je zákon, kdy vy opravdu, ale opravdu aktuálně přitahujete to, jak se cítíte. Jo? To znamená, pokud pochopíte, v uvozovkách se dá říct tu hrůzu, já říkám ten zázrak, že to, jak se cítíte, vytváří váš energetický bod, váš vibrační bod, vaše energetické vibrační pole, chcete-li, tak pochopíte, proč ve vašem životě se neustále dějí věci, které tam nechcete mít. Protože zřejmě jste v nastavení, které jim odpovídá. Buď si to přiznáte, anebo ne, ale nikdy, nikdy nedostáváte zvenku něco, co nemáte tady. Jo? To znamená, pokud tady máte emoce nedostatku, smutku, pocity beznaděje, křivdy, vyhrožujete sami sobě, že někomu neodpustíte nebo neodpustíte sami sobě, žárlíte, závidíte, máte pocit, že vás nikdo neslyší, neuznává, pocit méněcennosti, máte strach o svůj život,
že onemocníte, o své děti. Máte permanentní strach a zároveň k tomu se vážící neprospěšné negativní emoce, tak v tomto bodě nelze do vašeho života přitáhnout nic jiného než podobné věci. Samozřejmě, že člověk, který onemocní, nechce slyšet, že si nemoc vytvořil. Samozřejmě, že člověk, na kterého se valí dluhy, nechce slyšet, že si je vytvořil. Protože logicky vzato řekne, já jsem nemoc ani dluhy nechtěl. Ale jeho vibrační bod a jeho energetické pole odpovídalo tomu, že se to mělo udít. Ten člověk se musel neustále sám v sobě prokousávat neprospěšnými negativními emocemi. Jsou to lidé, kteří žárlí, závidí, jo? Mají pocit, jak už jsem tady zmiňovala, že je nikdo neslyší. Mají pocit, že nimi někdo opovrhuje, že za nic nestojí, že nic neudělají správně, vzdávají svůj život, nic už novýho neskoušejí, pomlouvají ostatní lidi, soudí je. Ale pomlouvají a soudí i sami sebe, obvinují se, obvinují rodiče, obvinují přátele. Víte, dokud budete v tomto proudu, není možnost, aby se váš život změnil. Což zní dost děsivě. A zároveň, a to je zákon, o kterém bych teď chtěla mluvit, je tady pořád a je tady každou jednu vteřinu vašeho života, a je to zákon změny, můžete kdykoliv ve vašem životě lusknutím prstů toto změnit. Tím, že si to uvědomíte a tím, že začnete dělat maximum pro to, abyste se cítili dobře. To znamená, že změníte svoje energetické pole. Začnete prociťovat vděčnost, začnete oceňovat to, co máte, přestanete dávat pozornost tomu marastu, který vlastně ve svém životě mít nechcete, a dáte pozornost, to znamená vaše myšlenky, pocity i představivost tomu, co chcete mít. Začnete zkrátka tyto věci měnit. Víte, někdy stačí úplná maličkost. Jdete tím dnem, snažíte se prospěšně myslet a najednou vnímáte, že vás z tohoto stavu něco vyhodilo, něco vykolejilo. Stačí, abyste se zaměřili například na to, že vcházíte ze silnice na chodník, vidíte obrubník a vy můžete, díky svojí představivosti si představit, že jakmile stoupnete ze silnice na ten obrubník, to znamená uděláte ten krok, tak jste překlenuli dvě energetická pole a od toho dalšího kroku se budete cítit dobře. Pokud budete sami se sebou hrát tuto jednoduchou hru a budete se pak snažit opravdu, až ten krok učiníte, se dostat do prospěšného uvažování jakýmkoliv způsobem, vybavováním si něčeho krásného, narození dítěte, uzdravení dítěte, svatba, jo? Nebo seznámení s partnerem, nebo že jste udělali řidičák, vysokou školu, maturitu, to je jedno, získali jste práci svých snů, vytvarovali jste něco z hlíny, povedlo se vám namalovat první mandalu, tak dále a tak dále. Jakýkoliv okamžik, díky kterému se dokážete vrátit do emocí štěstí, do pocitu, že to bylo opravdu fajn a vybavíte si, jak jste se cítili, tak tím jedním krokem naprosto změníte svoje energetické pole. Zákon změny říká, že to, co žijete dosud, doposud, a můžete to žít 60 let, stejně jako 2 měsíce, můžete lusknutím prstům změnit, pokud dáte pozornost od tohoto okamžiku tomu, co ve svém životě chcete mít. Ta změna z té pozice oběti, kdy na všechny ukazuju, že hrám, nadávám, říkám, ten za to může, ona to řekla, proto se to stalo, do té pozice tvůrce, kdy si řeknu, ne, teď já v sobě budu kultivovat pocity, aby již tito lidé a tyto situace se mi nemohly do života vůbec promítnout, protože tomu nedám šanci, je na vás. Nikdo jiný ji za vás neudělá. Dokud budete žít v tom, že váš život ovlivňuje to, co je tam, to znamená ti lidé, kteří nějakým způsobem zřejmě ho řídí, mají nějaké nitky a tahají za váš život, jak kdyby měli loutku, z tohoto bodu se nikam nejde posunout. Je nutný pochopit, že ten váš život řídíte vy.
že není to, že to venku ovlivňuje to, co máte tady, i když teď si to myslíte a můžete v tom tak být, ale je to o tom, že to, co máte tady, bude tam venku. Vyzkoušejte to. Pokud tady se budete soustředit na to, co se vám líbí na vás, co se vám líbí na ostatních, co můžete ocenit, za co můžete být vděční, co si přejete, místo myšlenek na to, co nechcete, čeho se bojíte, myšlenky na to, po čem toužíte, co si přejete, představovat si ne, jak se něco stane hroznýho, ale jak se stane něco, co si opravdu přeju. Pokud to dokážete vyměnit, pokud každý den na to budete myslet a s každým jedním obrubníkem to změníte, tak z toho vytvoříte prospěšný návyk, který vás uvede do prospěšného myšlení, díky kterému váš vibrační bod a energetické pole bude v naprosto, ale v naprosto jiném souladu, než je teď. V místě, z kterého do vašeho života začnou proudit úplně odlišné zkušenosti. Lidé, chování lidí kolem vás se buď změní, nebo se zaměří na někoho jiného, ale vás už se to nebude týkat. Pokud vy pochopíte, že to, co opravdu změníte tady v sobě, se promítne tam venku, tak vás nemůže nic zastavit, protože to, co si tvoříte tady vy sami sobě, si tam můžete tvořit, ať se kolem vás děje cokoliv. Ať máte pocit, že vám někdo ubližuje. Ať vás někdo zraňuje, verbálně, nebo mentálně, nebo fyzicky. Ať se k vám někdo chová jakkoliv neadekvátně, dokud to nezměníte tady v sobě, dokud tady to nezastavíte, tak se to může dít. Ve chvíli, kdy vy nedovolíte té negativní emoci, aby zaplavila ten váš vnitřní svět, tak se začne všechno dít jinak. Ty věci se rozpadnou, ztratí energetický potenciál, který jim dáváte tím, že na ně neustále myslíte. Furt to dokola čtete, furt o tom s někým telefonujete, furt o tom mluvíte a přitom víte, že se z toho cítíte hůř a hůř a hůř. Otočte to, vyzkoušejte to a pochopíte, jak obrovskou moc máte ve svých rukou, ať už se kolem vás děje cokoliv. Vyzkoušejte to a uvidíte, co dokážete. Protože vy z vaší pozice bytosti dokážete cokoliv budete chtít. Pokud po té cestě půjdete a nebudete o tom jenom přemýšlet a mluvit. Ta další věc, neboli to plus jedna, jak jsem nazvala toto video, je zákon, který je velmi důležitý. A to je zákon akce, která vede k manifestaci vašich přání. Víte, můj děda vždycky říkal, že jsou takhle dva body. Tento bod je to, co chcete, to, co si přejete. Jo? To je bod, kdy já si řeknu, moc bych si přála krásný vztah. Nebo přál bych si novou práci. Nebo přála bych si cestovat. A tady je bod, kdy už to je. Jo? Tady už mám novou práci, nový vztah, tady už cestuju. A tady mezi tím je obrovská vibrační propast. Tady je energie, kdy nemám, energie nedostatku, ale zároveň už vím, co chci. Díky ní, protože dokud něco nemáte, tak si nemůžete uvědomit, že to chcete, že byste to chtěli mít. Pokud já nepochopím, že to souvisí, tak budu v tomto bodě pořád. Jo? To znamená, pokud žijete například rok bez partnera a jste sami, tak můžete pocítit touhu ho mít. Ta touha roste v době, kdy tu věc nebo tu situaci neprožíváme. Jo? Pokud já budu sedět tady na zadku 3 roky, tak se ve mně může probudit touha cestovat. Může mi to chybět, můžu potom zatoužit. A tak dále, a tak dále. To znamená, tady na té druhé straně je už ta splněná touha. Jo? Představte si to. Tady jste v bodě, kdy to nemáte, bod nedostatku, chcete to, už víte, co chcete. A tady je, že už to máte. Abyste tohle propojili, to je zákon akce k manifestaci, tak musíte dělat všechno to, co byste dělali, kdybyste to měli. Pokud teď namítáte, že to nemůžete dělat, protože na to nemáte čas nebo peníze, tak to musíte dělat alespoň mentálně.
Pokud budete například chtít novou práci a jste v bodě, kdy nemáte práci nebo máte práci, která vám nevyhovuje, tak nestačí tady sedět a říkat, chci novou práci. Vy si musíte umět v tom bodě, v kterém teď jste, představit, že už ji máte. A co byste dělali, kdybyste měli novou práci? Byli byste šťastný možná? Brali byste víc peněz? Rozuměli byste si s lidmi na pracovišti? Dělali byste to, co vás baví? Představte si ty emoce, ty pocity, které se váží s těmito jednotlivými věcmi. Jdete do práce, která vás baví. Jak se cítíte? Jste v práci, která vás baví. Jak se cítíte? Rozumíte mi? A vy musíte umět tento pocit v sobě kultivovat a prožívat ho. A jakmile se do něj dostanete, tak váš vibrační bod nebude v souladu s tím, co máte teď, ale bude v souladu s tím, co chcete. A jakmile budou v souladu, tak se propojí. Ta vaše akce je o tom, že se dostanete do těch pocitů, jako kdyby už se to dělo. Budete hrát tu hru a budete ji hrát opravdově a uvidíte, co se ve vašem životě začne dít. Pokud třeba toužíte potom mít novou motorku, tak když budu tady říkat, chci novou motorku, chci novou motorku, chci novou motorku, tak se nic nestane. Tady vím, že mám motorku, ale tady a tady není stejný vibrační bod. To znamená, jak bych se cítil nebo cítila, kdybych měl novou motorku. Jak vypadá? Jaký by to bylo na ní sedět? Najděte si ji, jděte do salonu, kde prodávají motorky. Nechte si udělat zkušební jízdu, sedněte si na tu motorku, navnímejte ten pocit. Jakmile máte ten reálný pocit, jaký to je na ní jet, jaký to je na ní sedat, jaký to je jí zaparkovat a dovedete ho představit si ve své mysli a prožít ho, že se to děje, tak velmi rychle váš vibrační bod vás přisune sem a do vašeho života bude proudit nějaké setkání, nějaká příležitost, zkrátka něco, co vás dovede k tomu, co chcete. Přestaňte logicky uvažovat a napojte se sami na sebe, na svůj maják v srdci, tak, jak to bylo, když jsme se narodili. Nepoužívali jste logiku, dělali jste věci intuitivně a dělali jste je velmi dobře. Pokud se vám nevedly, tak jste je dělali tak dlouho, dokud se vám nepovedly a neodradilo vás to. Zkrátka jste věděli, že jste prodlouženým zdrojem. Věděli jste to. Na lidi jste se smáli. Jako děti se snažíte uspokojovat primárně svoje potřeby, protože víte, že pak se budete cítit dobře a budete všem lidem okolo mnohem více platní, než když budete uzlíček nešťastných nervů a budete je neustále atakovat svými problémy, budete s nimi sdílet to, co se vám nelíbí, budete jiné bytosti pomlouvat a budete v sobě kultivovat energii oběti, která vám bude akorát tak k ničemu. Bude vám k tomu, že se budete cítit blbě. Pokud pochopíte, že jste vibrační bytosti, energetické bytosti, prodlouženou energií, helejte, naše tělo neexistuje. Pokud ho dáte pod zvětšovací prostor, tak zmizí. Naše tělo je součást prostoru. Všichni jsme součástí jednoho prostoru. Jsme jedna obrovská plocha energie. Teď záleží na tom, jakou tu energii kolem sebe kultivujeme. Od toho tady jsme, aby jsme kultivovali energii, která je nám příjemná. Aby jsme uspokojovali to, co nám dělá tady radost. Abychom se cítili dobře, abychom skrze nás dobrý pocit infikovali okolí dobrým pocitem, tím zlepšovali svět kolem, to je zákon schody, co mám tady, bude tam, abychom pochopili, že pokud budeme na ostatní hnusní, zlí a nepříjemní, tak zákon jednoty nám jasně ukáže svou sílu, to znamená, zjistíme, že jsme to udělali sami sobě, protože vy dneska někoho seřvete a za dva dny někdo seřve vás, tak to zkrátka funguje. A ve chvíli, kdy to pochopíte, že jste zdrojová energie, tak pochopíte, že jsou vaše možnosti neomezené. To, co si dovedete představit, to, co dovedete emočně a citově prožít, to můžete ve svém životě mít. Děda říkal, to, co si dovedeš představit tak, jako kdyby už jsi to držela, budeš držet. Tak to zkrátka funguje. A
je to věc, která by se měla učit, je to věc, která by se měla šířit, protože ve chvíli, kdyby každý dokázal vytvořit svoje štěstí, by nemohla tady být žádná bytost, která by štěstí neměla. Ale my se ženeme úplně opačně. My se ženeme úplně opačně, tak jak nás učí systém, uspokojit potřeby ostatních lidí na úkor vlastních. Cítíme se úplně v tenzi, v tlaku, ve stresu a pak z tohoto bodu přitahujeme do života další a další situace, které nám potvrzují, že život je jenom o tom stresu, tlaku a nepříjemných událostech. Zkuste to opačně. Zkuste pochopit, že to, co dovedete citově prožít, a proto udělejte maximum pro to, abyste se co nejblíž dostali tomu, co chcete, abyste si to mohli vyzkoušet, osahat, navnímat. Jakmile si to dokážete představit a jakmile tomu dokážete uvěřit, že to jde, tak se to uděje ve vašem životě. Stejně tak to bohužel funguje opačně. To znamená, pokud si umíte velmi živě představit, že zítra zakopnete a zvrtnete si nohu, tak se to může stát. A mnoho lidí píše, že se jim to děje. Je to o tom, to, čemu dokážete uvěřit. To, co si dokážete představit, to budete mít ve vašem životě. A víte, zákon změny, o kterém jsem se tady dneska zmiňovala, je velmi, velmi úžasný. Někdo říká, že to je horor, že v životě není nic statický, nic konstantní. Pořád se baru něco mění. Víte, teď už jsem spokojená, zase se to mění. Vždyť je to úžasný, pokud pochopíme, že my můžeme každý den měnit ten náš svět k lepšímu. Ve chvíli, kdy pochopíte, že ať jste v jakékoliv prekérní situaci, můžete teď prací tady sama v sobě, aniž by to někdo věděl, všechno měnit, tak máte v ruce nástroj, který vám stačí proto, abyste prožili plnohodnotný a šťastný život. A to je to, co z mého pohledu, byť se mi to zdá absurdní, ale v době, kdy jsem prožívala to, co někteří z vás třeba teď, mi to vůbec absurdní nepřišlo. Máme pocit zkrátka, že život plný štěstí není normální. Že dneska je normální žít, sklopit hlavu, tahat za pilu, jak se lidově říká, být ve kolotoči plném stresu, strachu, nevíme, co přijde doma, od partnera, od partnerky, nevíme, co přijde od rodičů, od příbuzných, od přátel, od států, od politiků. Buď budete v tomhle a budete se pořád bát a budete pořád přemýšlet, co přijde, co budu muset řešit a budete čekat. To znamená, že vy jste loutky a čekáte, až vám to někdo přehodí a vy to pak řešíte, anebo řeknete dost, protože tady u vás už nic nepřijde. Vy se rozhodnete, jakmile se rozhodnete, tak svou pozornost přestanete dávat těmto věcem, vypnete tyto různé kanály, které jsou opravdu kanály, protože v nich teče něco, čemu já říkám stoka, a začnete svou pozornost dávat tomu, co si přejete. Přestaňte přemýšlet o tom, co vám vadí a co nechcete, a vybavujte si a přemýšlejte o tom, co chcete. Co chcete? A pokud si teď říkáte, že moc dlouho jste v ničem, co nechcete, tak buďte za to rádi. Oceňte to, protože pokud jste v ničem dlouho, co nechcete, co vám vadí a co vám nevyhovuje, tak se velmi, ale velmi aktivně rodí z toho ty touhy. Protože pokud mě něco vadí, zdírá, zžírá a omezuje, tak se narodí nová touha a díky tomu vím, že už tohle nechci. To znamená, to nechám bejt a tohle chci a to nechám růst. A to vaše rozhodnutí je zásadní. Takže nezapomínejte na to a hned teď si zkuste tady do komentáře, pojďte všichni napsat, co opravdu ve vašem životě chcete. Co chcete? Napište si třeba 10 věcí, pojďte. Můžou to být věci, jako je šťastná rodina, vztah, zdraví, nová práce, více cestování, nové auto, postel do ložnice, nové kamarádství. Napište to. Napište do komentáře, co opravdu chcete. A vykašlete se na to, co si o tom myslí ten druhý. Buďte otevření, buďte k sobě féroví. Napište si teď tady do komentáře, co opravdu chcete. Po čem toužíte? Alespoň něco,
Někdo tam může mít 10 tužeb, někdo bude mít třeba 2. Ale pokud si je právě teď tady napíšete v této energii, tak já věřím, že to pro vás bude ten start, ten odrazový můstek, kdy si řeknete jo. Takže já teď budu následující dny myslet na to, co chci. Budu lidem přát, nebudu je soudit. Budu odpouštět sama ze sebe negativní emoce vůči těm, co mi ublížili. Nemusím jim to říkat, to není prominutí, ale já už to v sobě mít nechci. Budu se snažit oceňovat na dni, co tam bylo fajn a vykašlat se na to, co mi tam nepřišlo fajn. Budu vděčná ráno za ten den, co uběhl, večer za ten den, který jsem právě prožila. A pokud toto budu dělat a budu si představovat zcela živě pocity, které bych měla, kdybych už teď žila svůj život snů, tak se dostanete do vibračního bodu, který tady je. Tady je váš život snů, tady je váš vibrační bod. Pokud se dostanete do toho samého bodu, všechno se vyladí a do vašeho života budou proudit, jak už jsem říkala mnohokrát, lidé, situace, příležitosti, zkrátka všechno to, co vám pomůže na té cestě setrvat a zůstat. Já vám budu držet palce, aby jste se rozhodli právě teď, že do toho půjdete. A věřím, že to uděláte, protože je opravdu škoda každého dne, kdy nejste tvůrci toho, co žijete. Jinak bych vás chtěla závěrem ještě pozvat na Instagram, pokud tam nejste, máte tam každý den Reels, kde se snažím vám předat vždycky jednu myšlenku, která vás může držet na té prospěšné cestě. A pro ty z vás, kteří jste přišli později, odkaz u tohoto vysílání jeden vede na vstupenky do Lucerny, kde můžete se mnou prožít besedu v prosinci, v předvánočním čase, zároveň pokřtít knihu s kmotrem mé nové knihy, kterým je astrolog Tonda Baudyš, a zároveň můžete zkrátka být v té energii, která tvoří světy a která se kultivuje na každé jedné besedě, kam přijdou lidé jako vy. Lidé, kteří opravdu chtějí svůj život změnit. Takže já vám děkuju, že jste tady dneska byli. Budu ráda, pokud jste neslyšeli toto video od začátku, když si ho pustíte, protože věřím, že můžete nacítit větu, myšlenku, která s vámi zarezonuje tak, že se rozhodnete, že to budete dělat trošku jinak, než nás učili a než kam nás tlak společnosti tlačí. A budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře nejen to, po čem toužíte, ale klidně i téma, které zajímá právě vás a na které můžu živě vysílat příště, což bude příští týden, věřím, že v pondělí, ještě vám to potvrdím na Instagramu a taky v newsletteru. Takže se mějte krásně, jsem ráda, že jste přišli takhle v čas, kdy většina lidí je v práci, někdo zase spí ponoční, někdo se musí věnovat dětem, ale zatím ten můj časový rámec vypadá tak, že toto je moje hodina, kdy se vám můžu plně věnovat a věřím, že si eventuálně vysílání pouštíte ze záznamu a že to je pro vás stejně tak intenzivní jako pro mě. Mějte se krásně.